Ahoj, moji milí a drazí, dneska si po delší době dáme video kreativní a tentokrát si vytvoříme čelenku, zase opět květinovou, kterou víte, nebo nejen víte, že já, ale snad i vy máte rádi. A dneska si ukážeme takové nějaké další vychytávky a možnosti, co a jak. Chtěla bych se vám trošku pochlubit, protože jsem si setřídila svoje květy. A udělala jsem si takovouhle bedínku, kde jsem si vlastně ty květy natřídila, dalo by se říct tak trochu podle barev, tady to není samozřejmě podle barvy, to jsou takové ty větší květy. Úplně ty veliké květy mám schované, ty nepotřebuji totiž, ty jsou spíš na věnečky, teda na věnečky jakoby třeba na dveře. A tady je ten nový nákup vlastně, co byl, to se můžete mrknout. A není to teda úplně kompletní sbírka, ale je to velká většina. No a my si teďka vezmeme čelenku kovovou, takovou obyčejnou kovovou a saténovou stuhu, tamnou pistoli a první, co bude, tak obtáhneme tu čelenku tou saténovou stuhou. Vezmeme si teda čelenku, saténovou stužku, tamnou pistoli a celou ji zkrátka oblepíme. Oblepená, vyrobená. Ono je to celkem taková mravenčí práce dát tuhle čelenku dokupy nebo omotat ji, ale rozhodně se to vyplatí a je to lepší. Dál budeme potřebovat filc, který si takto sohnem. Vystřihneme si takový obdélníček. Asi o takové délce záleží, jak moc chceme, aby čelenka byla výrazná. Rozstřihneme ho na půl a zaoblíme. Což bude v podstatě dělat takovou podložku pod květy. Tenhle styl je takový lepší, než když se to rovnou lepí na čelenku, protože se můžete více rozmáchnout do prostoru a taky vám to lépe drží, než na kovové čelence. Na té kovové rychle jakoby to lepidlo zaschne a květy se často mohou odlepovat, upadávat a tak dále. Tady je to větší jistota. Jeden ten podklad jakoby zmenšíme, protože ten nám bude dělat spodek vlastně od čelenky, aby se nám to lépe drželo. Tak, zhruba takhle nějak. No, tady máme teda podklad, na který budeme chystat květy a už záleží čistě na naší fantazii. Já než začnu ty květy klást, tak si čelenku ještě ozdobím a ozdobím si ji takovýmhle drátkem tady s těmi, já nevím ani jak to nazvat, spoupátky nebo tak nějak. Je důležité začít v té části, na kterou potom nalepíme vlastně ten filc, aby se nám schovalo tady to ostré. Takhle to jednoduše omotáme. Snažíme se samozřejmě tak, aby nám ty poupátečka vždycky vylezly. Motáme, dokud se nedostaneme do konce. Já už u konce jsem. A tady to vlastně zakončím, protože tady v tom místě já budu dělat v podstatě ten hlavní akcent květinový. Hrozně moc fajn tady na téhle technice je to, že to člověk takhle nějak jako předběžně, jenom to, co tam chce mít, umístí na rovině de facto. Takhle v pohodlí si to tam nalepí a až potom umístí na čelenku a potom na té čelence si to můžete samozřejmě dál dozdobit, což je taky v mém plánu. Je to zkrátka takhle mnohem pohodlnější. Já to tam budu teď přitavit. Vezmeme tu naši čelenku, najdeme tu část, kde jsme vlastně jakoby ukončovali, což je tady. Vezmeme tuhle tu část a k čelence přilepíme. Takže de facto to takhle potřu lepidlem a květy takhle přilepím. Tak.
vezmeme si tu naši druhou část, natřem lepidlem a taky přelepíme, upevníme, bude to i hezčí vzhledově. Bude nám všechno líp držet. To by nám když tak různě přečuhovalo nebo bylo vidět a nechtěli bychom, tak to samozřejmě takhle ostřihneme. No a teď nám zbývá čas nebo prostor to různě ještě dozdobit dalšími drobnostmi.